Jak nastavit vodítka, aby vám pila řezala na jedničku? Pojďme na to, s Honzou, na minutku. Ahoj, já jsem Honza z IGM a jsme tady s dalším videem o nastavení pásové pily. V předchozím videu jsme si řekli, jak nastavit pozici pilového pásu na kolech a jak pás správně napnout. Dalším krokem pro perfektní řez je nastavení vedení pilového pásu. Jak to dělat správně? Pojďme na to. Nejrozšířenější jsou ložisková vodítka. Na velmi starých nebo levných pilách najdete vedení pomocí ocelových nebo i dřevěných kolíků. Na moderních profi pilách se dnes už standardně používají vodítka z keramiky, které zajišťují největší oporu pásu, extra dlouhou životnost a minimální opotřebení pásu. Jak už jsem řekl v předchozím videu, před výměnou pásu musíte dát vodítka do základní pozice, tedy co nejdále od pásu. Pilu na několik sekund spustíme, aby se nám pás na kolech přesně ustavil. Začneme nastavením zadního vedení pilového pásu. Nezáleží na tom, jestli začnete spodním nebo horním vedením. Nejprve si povolte všechny šrouby celého vedení. Zadní vedení nastavíte tak, že přisunete zadní doraz k pilovému pásu, aby mezi vodítkem a pásem byla pouze minimální mezera na ústřížek papíru. Dávejte pozor, abyste vodítko netlačili proti pásu mimo jeho výchozí pozici. V této pozici zadní doraz zaaretujte. Nyní nastavíme boční vodítka tak, aby přední hrana vodítek začínala až za patou zubu. Toto je velmi důležité. Vodítka nesmí zasahovat do rozhodu pilových zubů. Poté boční vodítka přisuňte co nejblíže stěnám pásu tak, aby se vám mezi pás a vodítko vešel pouze ústřížek papíru. Vodítka netlačte proti pásu, pouze je k němu jemně přisuňte a poté vodítko zaaretujte. Stejně postupujte u horního i spodního vedení. Zapněte pilu a pokud jste postupovali správně podle tohoto návodu, tak se na volnoběh nesmí pilový pás v žádném místě dotýkat vodítek. O ty se opře až v případě vychýlení při řezu. Teď už bude vaše pásová pila řezat přesně a bez podřezávání. V příštím videu si řekneme, jak nastavit pravítka pásové pily tak, aby byl každý řez dokonale rovný a kolmý. A aby vám neutekly další videa, klikněte tady pro odběr. A na minutku zase příště.